Moje jméno je Adam Hardin, jsem původně z České republiky, tady na Torrens University Australia studuji účetnictví. Tak můj názor na prostředí univerzity a dostupnou podporu je, že je to velmi nápomocné ke studiu. Vlastně lektoři a učitelé tak jsou vždycky dostupní pro veškerou podporu, kteří my studenti potřebujeme. A ještě bych řekl, že prostředí univerzity je vysoce multikulturní, což obohacuje celkovou zkušenost. Mojí radou pro studenty, kteří zvažují Austrálii jako jejich studijní destinaci, je určitě se moc nestresovat a jít na to s otevřenou myslí. Je to skvělá zkušenost do života, která vás posune úplně ve všech směrech a osobně neznám nikoho, kdo by litoval, že si zvolil právě Austrálii. Mojí radou pro studenty, kteří chtějí využít maximum z jejich univerzitního života, je nebát se a zapojit se do různých aktivit, co souvisí s univerzitou, snažit se poznat co nejvíce nových lidí a jejich kultury a bude se vám dařit skvěle.